こんばんは皆さん、私の名前は私の名前私の名前はワイトオフムーン98です。よろしくお願いします。ねえ、ねえ、ちゃんと。たくしー、超別レディー、見てます。どうしようべな。ワイルドホームでぶさと、おっすん、あー、ねすか、つびほんですか、おかど、つびほんですか、もりゃ、つびほんですか、じゃん。なけぶぼすき、なけ、おぼなぶぼすき。つたくら、なべん、なべん、そじいとこない、あ、はじでとするもん、そうそうそう、ねえ、どべいな、ぱてあれんどぶさたくな。Tak, počkat, co házet šurikeny do stromu, já taky blbej na to. Co takhle vzít si cimbony házet do stromu? No, tak já, dobře. Tak, co tady děláte? Tyjo, a to je něco, co bych nemusel házet do stromu? Jako určitě se něco najde, že jo, třeba, nevím, japonština, ne, to ne, to je moc ohrané, to je, to je moc složité pro vás, třeba, nevím, malo, ne, to neumím taky nic, ale moc se toho nenajde, co bych uměl, takže, počkejte, něco napadne, chlubí. Popravdě vůbec nevím, co bych měl tady říkat. Já nevím, třeba... Ne. Taky ne. Tak. Jo, tak bych měl nakousnout ten téma, když už jsem tam. Takže, když nevím, co dělat, samozřejmě. Takže, za následující, nevím, dva... Za následující tři týdny jedna velká akce. Opravdu velká akce. Anime akce. A ta akce, velká akce... Ok, nechám to. ta akce se jmenuje Anime Fest. Jak všichni víte. Anime Fest. Úžasná akce. Koná se 31. dubna až 1. května v Brně na výstavišti. A tímto vás tam všechny. Ať ti, co hrajou hry, ať ti, co koukají na anime, všechny, což tou mangu, cokoliv. Je to jasný? Prostě musíte tam bejt. Je to úžasná akce. Spousta cosplayů, spousta přednášek, spousta her, spousta blbostí a všeho možného. Takže lidi, buďte tam. Těším se na vás. A tohle je konec. Protože vůbec nevím, co mám říkat. Takže uvidíme se. Takže sdílejte, lajkujte, komentujte, všechno můj. Zatím čus. Ne, zatím čus ne. Sayonara, minasan, to imawa, chikatsunai, to, za ne.